mě obecně, vlastně mám pocit, že mě úplně obecně nesedí role nějakého takhle speakera, což třeba Honzovi sluší a já se na to úplně necítím. Asi nejsem schopná vám nabídnout asi nějakou takhle podobně ucelenou analýzu, a takže vlastně budu mít takový těkavý myšlenky, které bychom pak v různých bodech klidně společně mohli nějak rozebírat. Teda doufám, že to je na programu večera. Já vlastně, když koukám na ty výsledky a když koukám na ty poryvy v té společnosti, tak trochu trpím v tom smyslu, že ta levice, ze kterou my se asi nějak identifikujeme, má vlastně, a Honza to tady trochu předved, jako neustálou potřebu vlastně vzpomínat na boje, který v jisté době bylo dost jednoduché vyhrávat. Jo. Bylo to náročné procedurálně, ale z nějakého jako ideologického hlediska vlastně tehdejší jako Nečasovo, jak říkáš, Nečasovo Kalouskova vláda vlastně byla velmi snadným terčem a nebyla snadným terčem jenom kvůli těm asociálním škrtům, ale i kvůli úplně zjevné nekompetentnosti té vlády, ve které se vystřídalo v té době nejvíc ministrů za celou polistopadovou historii. Je pravda, že se levici a především té parlamentní nepodařilo pokračovat v potenciálu, který byl nastolený tou víceméně participativní formou, kdy vlastně spolu na protestech proti té Nečasově vládě spolupracovali jak odbory, tak různé regionální hnutí. Souhlasím s tím, že Česká strana sociálně demokratická v podstatě, ona jako trpí něčím z mýho pohledu jako podobným jako ti zelení, akorát v mnohem jako větším měřítku a ještě se to tam jako odehrává tím jiným směrem, že ta strana je vlastně rozkročená mezi nějakou národně sociálně xenofobní platformou, která vlastně se projevuje úplně jako antisociálně. Myslím si, že strašně hezký příklad toho v poslední době je třeba sociální demokracie v Brně, která dlouhodobě blokuje projekty jako Housing First s poukazem na to, že bydlení je prostě zásluhová věc a je tam velmi jako těžký rasistický podton, který vlastně jako říká, že ti Romové, kteří jsou jenom jedni z těch příjemců toho bydlení především, vlastně se za svou situaci můžou sami. Je tam jako absolutní neochota tu situaci nahlídnout v kontextu sociálního vyloučení a v kontextu nějakých principů, jako je solidarita nebo vzájemnost. Tyhle volby z mýho pohledu byly jako opravdu drtivým vítězstvím individualismu a drtivým vítězstvím neoliberalismu a myslím si, že ty kořeny, který to obnažilo, jsou dvojího charakteru. Jednak je tady vlastně opravdu nespracovaný společenský trauma z toho čemu se říkalo jakoby sametová revoluce, to znamená z toho přechodu, který neměl ten revoluční charakter, ale i proto byl často jakoby vysmívaný, ale zároveň byl jako oslavovaný jako ta revoluce toho klidného tónu, ale jakoby nedošlo v těch 90. letech nějaké diskuzi o tom, co vůbec znamenala normalizace pro ty, jak se tak říká, jako normální lidi. A myslím si, že řada z těch lidí, kteří dneska volí Andreje Babiše, vlastně vychází z toho předpokladu, že ta absence diskuze a to ten těžký nástup antikomunismu, který s 90. přišel, je odsoudil do role lidí, kteří spolupracovali s tím režimem, nikdy se neprodiskutovalo, do jaké míry, a že člověk v formátu Andreje Babiše s jeho velmi problematickou minulostí, ačkoliv jako já jsem zastánce toho, že prostě problém Andreje Babiše je spíš jakoby kapitalistického rázu než toho antikomunistického, tak ale vlastně jako si uvědomuji, že pro řadu z těch lidí jako tenhle člověk jako znamenal nějaký typ rozřešení, který jim ten zbytek té společnosti jako nikdy nedal, protože jsme tady fakt nevedli diskuzi o tom, co ta normalizace byla a jakým způsobem vlastně se na ní kdo jako podílel. Když se máme bavit o levici, tak je pro mě jako další jako velmi těžká věc je jako hledat ty příčiny jenom venku. Já si myslím, že my jsme se dostali společensky do pozice, ve který nějakým způsobem teprve teď, po těch jako skoro 30 letech, začíná prokapávat všechno to negativní, čím se ta společnost procházela. To znamená
když se podíváme na nějakou veřejnou reprezentaci, ať už se bavíme o něčem, co se nazývá elity, já ten koncept úplně jakoby nezdílím, ale nebo mediální reprezentace, anebo politici samotní, tak politika vylučování a ostrakizace tady byla přítomná vlastně skoro po celé ty tři desetiletí. V podstatě tady jako se nepodařilo vybudovat nějakou solidární síť, která by lidem, kteří buď jsou na okraji, nebo nějakým způsobem jsou neúspěšní v tomhle režimu, říkala něco jiného, než můžete se za to sami. Myslím si, že to, že ti samí lidi, kteří jsou na okraji a jsou si často vědomí toho, že na tom okraji jsou, že to, že oni tu optiku úplně stejně uplatňují potom, dejme tomu, na migranty, a v ten moment přichází ty elity a říkají jako to pohoršené, jako vždyť my musíme pomáhat těm lidem, kteří semka přicházejí z těch, já nevím, válečných zón. Tak, že to má právě základ tady v tomhle koloběhu, který vlastně jako je fakt jako vedený tím hyperindividualismem a tou politikou jakoby osobní zodpovědnosti, ve které každý z nás může za osud, který sám sebe, pro sám sebe teda jakoby připravil. Je pro mě strašně velká otázka, do jaký míry vlastně tenhle ideologický rámec už je prorostlý s tou společností natolik, aby se dařilo koncepty jiný, než založený na tomhle, jakoby realizovat. Z nějakého racionálního hlediska chápu to, že se část sociální demokracie prostě uchýlila k podobné rétorice, protože já si úplně nejsem jistá, že by jiná rétorika, myslím si, že to ukázali i zelení, že by jiná jako rétorika v té společnosti měla nějaký typ ohlasu. Co je ještě další jako věc, o které se dlouhodobě nemluví, je procento lidí, kteří se podle mě jako necítí už být ani jako občanama v tom smyslu, že by třeba akceptovali nějaký svý role v té společnosti. To jsou lidi, kteří jsou úplně deklasovaní, o kterých se ta společnost vlastně jakoby vůbec dlouhodobě nezajímala. Já tady dneska jsem, jako člověk, který má v popisu napsaný, jsem natočila film Hranice práce, tak asi všichni, předpokládám, znáte výzkum Saši Úlové, který jsme dělali, a ten film jakoby dokladuje tu její cestu. Nám se z toho výzkumu ukázaly jako dvě docela zajímavé věci, na kterých se podle mě z různých hledisek potom dá jako stavět, kdyby se nám podařilo někdy navázat spolupráce s těma lidma, protože jako já ještě totiž cítím trochu to, že hrozně často slýcháme, že jako levice musí vykročit zase ze svého intelektuálního geta, což je jako bezesporu pravda. Myslím si, že se musíme zbavit nějakého jako nepříjemně poučovatelského tónu, ve kterém těm lidem předkládáme, že my víme, jak oni mají žít, ale taky si myslím, že se to nějakým způsobem už děje. Zároveň prostě ta infrastruktura je tak narušená, že jako budovat ty sítě s lidma, kteří jsou na tom okraji, je jakoby enormně náročný. Nicméně z toho výzkumu, který Saša dělala, vyplynuly třeba zajímavé věci, které se týkají rasismu u těch jakoby deklasovaných lidí, kdy oni, říká se tomu snad odvrácená strana multikulturalismu, to jsou lidi, kteří prostě pracují v nějakých provozech a často tam pracují s Romama, často tam pracují s Rumunama, Vietnamcema a s dalšíma lidma jiných národností nebo jiných etnik, a oni se nedopouštějí ani zdaleka tolik paušálních odsudků, jako se dopouští jako zbytek společnosti, která je na tom jako zdaleka o dost lépe. Protože oni mají jako živou a žitou zkušenost toho, že ti lidi jsou ve stejné pozici, pobírají stejný plat, mnohdy jako ještě nižší, a vidí je v tom, co je podle mě pro českou společnost ten ustanovující moment, vidí je při té práci. Což mě přijde jako zajímavý. Druhá věc, že často tyhle lidi nechodí k volbám. Jestli já osobně vidím nějaký mobilizační potenciál, tak se obávám, že se neodehrává na půdorysu bývalých voličů ČSSD tak úplně, nebo bývalých voličů KSČ, u kterých mám jako podezření, že opravdu to tíhnutí jakoby k nacionalismu, xenofobnímu je prostě velmi silný. Ale že možná, kdybychom se zvládli obrátit k těmhle deklasovaným vrstvám, který prostě opravdu jako i tou úplnou rezignací na nějaké spolupodílení se na těch rozhodovacích procesech jako dávají najevo, byť asi nevědomky, že jsou si oni sami vědomi toho, že ta společnost s nima už nepočítá. Tak si myslím, že tam jako
v nějakém procentu je jako možnost získat jako spojence, kteří kolikrát budou ochotnější a vlastně přístupnější jako debatě na podobném půdorysu, jakou my si představujeme být jako z těch intelektuálních pozic. Takže já si prostě myslím, že jako jeden z důvodů, jeden jako z důležitých úkolů, který před levicí stojí, je, aby jako vůbec definovala, co ona jakoby znamená. Co vůbec znamená levice v globálním kapitalismu. Já jsem už úplně alergická na to, že prostě se bavíme hrozně obecně o tom a vágně, že je potřeba zbourat ten jako globální kapitalismus. Já si neumím vůbec představit jako mechanismus, který by tohleto dokázal. Myslím si, že prostě v tom vývoji třeba celoevropským, jestli je nějaká naděje, tak je nějaká naděje jako skříšení nějakého typu internacionalismu, který by třeba minimálně jako v otázce té práce a ve vztahu k nadnárodním korporacím mohl nějakým způsobem rezonovat. Už třeba minimálně v Polsku se často děje, že třeba Poláci v Anglii demonstrují před Amazonem za Poláky v Polsku, kteří jsou... Jo, a nějakým způsobem se vlastně vytváří mezinárodní sítě, který všechny zažívají jako podobné mechanismy. No, a jak to udělat, to teda fakt vůbec jakoby nevím. Jsou to fakt jenom takové moje jako obecné představy. Ale myslím si, že prostě jako je jako v nějaký moment a možná tyhle volby jako musely přijít takhle zdrcující porážka levice prostě, abychom si my i řekli, že jsme prostě v situaci, kdy sami nevíme a že možná hledat toho viníka pořád venku nás samotný svádí k tomu, že ho málo hledáme uvnitř a že málo jako debatujeme nad právě mechanismama, který ta levice jako dlouhodobě prostě nedokáže využít a nedokáže se dostat k těm lidem, kteří by mohli být jako potenciální voliči, ale nemusíme se bavit přímo o nějaké straně, ale kteří by mohli jako být potenciální spolupracovníci a se kterýma by se dala praktikovat nějaká prefigurativní politika založená mnohem víc právě na participaci, mnohem víc na nějaké jako vzájemnosti a mnohem víc na tom, že my, ti lidi s tím kulturním a sociálním kapitálem, budeme prostě jako nápomocní v bojích, který prostě mají mnohdy třeba malý charakter, ale pro ty lidi znamenají vlastně velmi mnoho. Ať už se bavíme třeba o boji za pracovní podmínky nebo za různý principy rovnosti. A co mě teda přijde ještě důležitý, je vlastně bavit se o tom, a nevím, jestli jsme toho schopní, protože si uvědomuji, že česká levice vlastně je jako mezi těma dvěma mlýnskýma kamenama, z nichž jeden je prostě jako stále přetrvávající těžký antikomunismus a druhý je vlastně jako velmi liberální představa o tom, jak má ta společnost vypadat, což jsou prostě jako mlýnský kameny, do kterých se velmi těžko vstupuje a ve kterých vlastně jako první úkol je neustále hájit tu svoji pozici, že je taky jakoby demokratická. Ale že vlastně jako podle mě bychom měli mnohem víc akcentovat otázku rovnosti a to především v té ekonomické sféře, protože jako komunikovat ty jiný typy rovnosti je vlastně jako složitý, ale myslím si, že prostě rovnost, že jako bavit se víc o tom, že bez rovnosti není jako demokracie, by mohl být taky jeden z principů, na kterým by se dalo stavět. No. Tak já se omlouvám za takový messy příspěvek, ale prostě já tak uvažuju, tak...